Od výhody knihomoly přinášíme kapitoly. Nedáte-li nám košem, informujem vás o všem. Duben plný akcí vám neseme a s ním plno dobrého čtení vezeme. Hned ve středu 2. dubna ve 14 hodin budeme pokračovat v cyklu besed věnovaných literatuře, umění a hudbě. Tentokrát s Petrou Kožušníkovou z Filozofické fakulty Univerzity Palackého, která nám představí olomouckého prozaika, esejistu a překladatele Jana Čepa. Akce proběhne ve spolupráci s neziskovou společností EU4ALL. Naši malí čtenáři se letos mohou opět již tradičně těšit na Noc s Andersenem, která proběhne v noci z pátku 4. dubna na sobotu 5. dubna. Tajemná noc plná soutěží bude probíhat opět v dětském oddělení hlavní budovy a také na pobočkách Brněnská a Jungmanova. Akce je určena pro čtenáře od 9 do 12 let, kteří se musí předem nahlásit u svých knihovnic. Putovní výstava Bible včera, dnes a zítra bude zahájena vernisáží v úterý 8. dubna v 17 hodin na pobočce Brněnská. Návštěvníci budou moci zhlédnout jak výtisky historických, českých i zahraničních biblí, tak novodobé Bible v různých formátech a provedeních. K dispozici budou také Bible pro děti, ruční přepis Bible či Bible studijní nebo historické a různé doplňkové materiály. Výstava potrvá do 6. května. Součástí výstavy je také beseda pro základní a střední školy, kterou si mohou zájemci domluvit na níže uvedené adrese nebo telefonním čísle. A samozřejmě ani v dubnu nebude chybět oblíbená cestoparty, tentokrát s názvem Skotským křížem krážem, která se bude konat ve čtvrtek 10. dubna v 17 hodin v hlavní budově. Průvodci Marcela Moser a Hinek Pečinka nám popovídají o tom, jaký Skotové opravdu jsou a dozvíme se také něco o historii a přírodních krásách. Ve čtvrtek 14. dubna v 16.30 budeme cestovat také na pobočce Jungmanova. Tentokrát nás čeká Rendezvous en France s rodilým Francouzem Louisem Michelem Christopherem. Celá akce bude také tlumočena do znakové řeči. A protože se blíží Velikonoce, dětské oddělení hlavní budovy si připravilo pro malé čtenáře velikonoční dílničku, kde si děti budou moci vyrobit přáníčko či jarní záložku do knihy. Dílnička bude probíhat v úterý 15. dubna od 12 do 18 hodin. Pokud se zajímáte o historii a současnost Bible, přijďte 22. dubna v 17 hodin do hlavní budovy na besedu zvanou Bible a její poselství pro budoucnost, kterou povedou Tomáš Harastej a Ondřej Fischer. Ve čtvrtek 24. dubna v 16.30 se na pobočce Jungmanova opět setkáme s panem Ladislavem Nétkem v cyklu Toulavé boty. Tentokrát se podíváme do Českého Krumlova. I zde nebude chybět tlumočnice do znakové řeči. A do třetice se zase setkáme s tématem Bible, a to ve formě výstavy reprodukcí grafických rytin s názvem Bible očima Rembrandta. Tuto výstavu budeme moci zhlédnout v prostorách pobočky Jungmanova od 8. dubna do 6. května. Pokud se chcete více dozvědět o tématech Rembrandt, Nizozemí a Bible a my, přijďte 29. dubna v 16.30 na stejnou pobočku, kde proběhne přednáška s paní Hildegondou Rixenovou. A na závěr bychom vás rádi pozvali na výstavu uměleckých fotografií Jany Listíkové, která potrvá od dubna do konce června na hlavní budově. Zvláštností těchto fotografií je, že byly pořízeny ještě klasickým fotoaparátem. Hody hody knihomoly, odnášíme kapitoly. Nemáte-li nic proti tomu, půjdeme už dneska domů. Spoustu dobrých tipů jsme vám sdělili, abyste si měsíc duben užili.